Kašpárek, mým dnešním hostem v odpoledním M můžete se na něj podívat. My tady s Kašpárkem tak lehce popíjíme, veď? No, punč. Punč tady z, z, z mikrof mikrofonu. z mikrofonu, z pěny. Můžete se na Kašpárka podívat, jaký má nádherný vohos na naší webce. A um, já se budu ptát dál. Ty jsi říkal, že nový CD, který teď vydáváte, je ještě něčeho speciální čím? No, my jsme vždycky dělali zajímavý CD, protože nás to bavilo, aby i ta krabička byla zajímavá. Třeba v posledním CD, ten Hollywood, jsme uh, sehnali jeden starý český film, mm -hmm. ten jsme rozstříhali na pěticentimetrový cm kousky a vkládali jsme ho lidem do krabičky, a kdyby se sešli všichni majitelé těch CD, tak si pustili celý film. Fakt jo. No, jako ano, a doma štěstí, jak tam i někoho pozná na těch pár políčkách, co dostane. No, ale teďka jsme chtěli, aby každý měl to CD jiný. Aha. No. Ne, jako ne, že tam bude zpívat někdo jiný, nebo tam budou jiný písně. Ale tak to jo? jste mohli, hele. Ale, to by bylo uh, za My jsme každému nakresli obal, zvlášť toho CDčka. No To není možný. Ustrašný strašný práce, no, ale nesmíš to koupit moc lidí, jako, že bychom nestačili kreslit. Ale každý bude mít originál obal CDčka a ale vydáme to i jako desku gramofonovou, to je Aha. takový to velký černý CD, jak e, málo dětí ví, už na čem se to přehrává. Jasně, je potřeba děti stále vzdělávat, že? A pak to vydáme i jako moji sochu. to Cedečko. Ještě navíc. No. Kde bude stát, prosím tě? Ne, ona bude, ta moje socha bude malá, barevná, jako bude vypadat hezky jako já. Aha. A když se mi utrhne hlava, tak tam vykoukne fleška a bude to i celý na flešce. <laughs> no fakt. Jo, jo, to je pecka, to chci. Každý si může vybrat. A kde to dostanu? Chci. No třeba... No, na křestu nevím, jestli už budou moje sochy, to bych teďka nerad jako to. Ale a třeba, třeba na webovkách. Budou. To, to určitě, se dá objednat? Ano. A jaký máte webovky? My máme babypunk.cz a tam mm -hmm. je i krámek. A ten vede uh, můj kamarád Joska Severin Lízátko. To je vedoucí našeho webového krámku. Ten musí je skvělé. No, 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 ale on vyřídí úplně všechno a tam se to dá sehnat. Super, super. Tak to když tak lídejte, my si pojďme dát další vaši pecku. A to je Panenka na kraji nebe. No, já bych jí chtěl dát, protože ona se moc nehraje a to je škoda. Jo. Ona teda, ta panenka tam kudák tak sedí, Aha. ale. Uh, já myslím, že se hodí. Já, no a no. my ji zahrajeme, protože my máme jiný pohled na věc. Přesně tak.